Dane, v poslední době nedáváme góly. Dokážeš říct, čím to je? Tak je pravda, že v posledních dvou zápasech jsme ještě na prázdno a v tom prvním zápase vlastně s tou Plzní, kdybych to tak hodnotil, tak si myslím, že bylo hodně centru do vápna. To, co si říkáme, že chceme hodně balů do toho pokutového území, kde jsme opravdu silní, ať už Romanem Bednářem nebo Honzou Reskem. Ale těch centrů bylo dost, ale neprosazovali jsme se přesně tam, kde chceme. Byli málo agresivní, nedostávali se do těch prostorů, do kterých mají. Takže to byla chyba v tom zápase s tou Plzní. A v tom druhém zápase, v tom Liberci, to zase byl opačný scénář. Málo centrů do vápna, mála agresivita kolem vápna, využití těch prostorů křídelních a kluci v tom pokutovém vápně prostě neměli z čeho skorovat a tomhle to vidím ty dvě chyby. Pracujete na tomto problému více na tréninku? Každý trénink se tomu věnujeme, já to do nich prostě snažím se dostat pořád. Od těch krajních hráčů chci hodně centru, od těch hráčů v tom vápně, aby byli agresivní, aby se dostávali na přední tyč, aby dobře zavírali zadní tyč. Pracujeme na tom prostě pořád a já věřím, že se to bude zase jenom zlepšovat a zlepšovat. Naopak hodně gólu inkasujete, stejná otázka, čím to je? Tak tahle ta otázka asi by byla spíš lepší pro trenéra Vlachoviče a jestli se k tomu můžu vyjádřit, tak musím říct, že jsme udělali spoustu chyb, hodně, hlavně těch individuálních. Jo. Nikdo z těch velkých týmů nás nijak nepřehrál, že by udělali perfektní kombinační akce nebo tohle. Spíš jsme selhali v tom, že jsme si špatně přikryli hráče, že jsme se nechali hloupě obejít. Takže to si myslím, že tady v tom byla ta příčina. Musíme tady to zlepšit a každý má na tom hřišti nějakou svoji roli a musí prostě být zodpovědný do konce zápasu do těch 90 minut. Jak se vám pracuje s trenérem Valachovičem? Je v něčem odlišný od Kamila Tobiáše? Tak já Valašku znám jako trenéra, který mě trénoval, byl tady asistentem za pana Marka. Teďkom přišel jako asistent, takže já jsem věděl, jaký je to typ člověka. Musím říct, že se ale pořád teprve seznamujeme tady v té roli, tady v té jako kolegové. S Kamilem jsem se znal dlouhý léta, s Kamilem jsem prožil krásný měsíce, krásný rok a my jsme byli hrozně sehraný s Kamilem, dělali jsme věci všechny naplno a já věřím, že přínos Pepy Valachoviče, že stejně takový pohodový kluk a poctivý pracovitý, že nám pomůže a že budeme tady ty věci zvládat zase společně. Jaký očekáváš, že bude teď zápas s Jihlavou? Může to nějak ovlivnit i ten fakt, že má Jihlava nového trenéra? Takhle, určitě pro každý tým je někdy dobrý mít nový impuls. Může to být někdy třeba výměnou trenéra, když ale většinou to není. Většinou to tak není. Já už jsem prostě fotbal taky hrával a vím, že prostě je to v těch hráčích. Záleží, jakým způsobem se připraví ty hráči, ta Jihlava na nás. My se teda budeme připravovat 100% bojovně a s plným nasazením, bez jakýchkoliv chyb individuálních v tom zápase a věřím, že zase budeme předvádět perfektní hru a hlavně i tu ofenzivní.